Krásné nedělní dopoledne. Vítám vás u Partie. Dnešní vydání je speciální. Rok s covidem. Za ten rok se koronavirem nakazilo přes 1 200 000 lidí. Zemřelo přes 20 000 lidí. V nemocnici leží ve vážném stavu zhruba 1500 lidí. To je nejvíc od začátku epidemie. Nemocnice jsou přetížené, zdravotnictví na hraně kolapsu. Vláda zpřísnila opatření. Je to cesta z krize? Dnes vám nabídneme rozhovory se 3 nejvyššími ústavními činiteli. Prezidentem, premiérem, předsedou Senátu. Mým prvním hostem je prezident České republiky, pan Miloš Zeman. Dobrý den, pane prezidente. Pěkný dobrý den. Pane prezidente, jsme uprostřed národní katastrofy? Ne. Jsme v situaci, kdy, i když někteří lamentují, tak se tato katastrofa postupně blíží svému konci. A víte proč? Podobně, jako jsem kdysi vyzval k nošení roušek, tak jsem pak vyzval k očkování. A podle mého odhadu nejpozději v září tohoto roku by mohla být proočkována velká většina populace, v podstatě všichni ti, kdo to chtějí, a já věřím, že ta lehce dementní skupina, která to nechce, změní svůj názor. No a v tomto okamžiku pandemie skončí. A to je můj optimismus. Jsou lidé, kteří odmítají očkování, dementní? Mají k tomu různé důvody? No, tak já jsem řekl lehce dementní, citujte mě přesně. Ale ano, obávám se, že ať už z jakýchkoliv důvodů, jedna zpěvačka dokonce říká, že Bill Gates nás chce očipovat a proto očkování odmítá, tak uznejte sama, že toto je dost dementní názor. To je extrémní názor, ale pak jsou lidé, kteří mají prostě strach z podle nich málo vyzkoušené vakcíny. Proto se ptám, jestli až tak těžký odsudek lidí, kteří nechtějí být očkováni. Víte, věřme odborníkům. Málo vyzkoušená vakcína je vakcína, která neprošla certifikací. A vakcíny, jimiž se nyní očkuje, vesměs byly schváleny Evropskou lékovou agenturou. O vakcínách budeme mluvit, ale vraťme se, v čem jsme teď. V čem budeme od 1. března, od pondělí. Jsme v nejhorším bodě epidemie a lidé teď slyší, lidé, kteří toho obětovali hrozně moc, obětujte březen. Jak mají věřit tomu, že to, co se nepovedlo za rok, se povede za 3 týdny? No, protože předtím žádné vakcíny nebyly. To je velmi jednoduchá odpověď. A já bych uvedl ještě jeden argument. To není první případ očkování. A zatím všechny předchozí případy skončily úspěšně. Měli jsme tady tuberkulózu. Díky očkování ji nemáme. Měli jsme černý kašel, neštovice, dětskou obrnu. Na všechny tyto nemoci očkování zabralo. A to je důvod, proč můžeme očekávat, že zabere i na covid. Já jsem tu otázku mířila spíš k tomu, že vláda v noci na dnešek zpřísnila opatření. My spolu mluvíme v sobotu odpoledne. Jak se na to díváte? Vláda výrazně omezila pohyb lidí, mají nás hlídat policisté, vojáci, lidé mají zůstat ve svém okrese, cestovat do práce, nosit roušky i venku, školy budou zavřené. No tak Pomůže víte, to? že jsem celou dobu se zastával zpřísnění těchto opatření a vím, že tím se nestanu populárním. Chápu lidi, kteří, když jsou podnikatelé, tak nelibě nesou, že jejich podniky jsou zavřené a já se jim nedivím. Ale na druhé straně je potřeba si uvědomit, že tady je před námi horizont maximálně 6 měsíců, pokud samozřejmě bude dostatek vakcín, a těch 6 měsíců se dá přežít. Takže, abych byl konkrétní, pokud vyjdeme z předpokladu, že zdroj šíření této nemoci
je způsoben zhlukováním velkého počtu osob, tak se musíme ptát například, zda ve školách se zhlukuje velký počet osob. A pokud tato odpověď je kladná, tak i když je to nepopulární, tak uzavření škol, alespoň na několik měsíců, pokládám za rozumné, i když nepříjemné opatření. Velký počet lidí se shlukuje i ve firmách, v továrnách. Je to podle dat, které známe, nejčastějším místem nákazy. Průmysl zůstává otevřený. Nenaštve to naopak i tu část společnosti, která doteď všechno dodržovala? Dobře, ale uvědomte si, že průmysl představuje 42% národního důchodu. A tam ten lockdown je do jisté míry riskantní, i když bych se ani tomu nebránil. Ale zatím bych považoval za nezbytné, a to ještě není, nošení roušek i u zaměstnanců průmyslových podniků a nebránil bych se samozřejmě ani tomu vytírání nosu nebo jakým způsobem to testování chcete dělat. To testování má zatím být ve firmách dobrovolné, povinné, říkal ministr Havlíček, až bude testů dost, až někdy. Ten termín neřekl. Nicméně ten dopad psychologický na společnost, jsou zavřené školy, služby, které tvoří 60% HDP, je zavřené všechno a není průmysl jakýmsi paralelním světem, kterého se jakoby covid netýká? No, právě proto jsem vám už v úvodu řekl, že musíme dát lidem naději. Ale ne naději fiktivní, ale naději reálnou. A protože jsem podporovatel vakcinace a nezáleží mě na tom, z jaké země ta vakcína přichází, ale jestli je účinná, no tak v takovém případě ta naděje reálně existuje a to je ta obrovská změna proti situaci minulého roku, kdy žádné vakcíny ještě nebyly k dispozici. Na druhou stranu jsme v situaci, kdy leží v nemocnicích zhruba 7 000 lidí, 1500 lidí je ve vážném stavu, bojuje o život, zemřelo přes 20 000 lidí. Včera ta hranice byla překročena. Já se ptám na to, jestli ty 3 týdny, které vláda včera nám dala, prosila, ať to dodržujeme, jestli to bez uzavření průmyslu bude stačit. Protože lidé jsou nepochybně unavení, jsou zdevastovaní ekonomicky i psychicky. Jestli nebyla ta cesta toho tvrdého lockdownu teď? Víte, možná právě proto, že jsem původní profesí ekonom, tak jsem tady zaujatý a já tu zaujatost přiznávám. Samozřejmě, že v nejhorším případě můžeme sáhnout i k tomu lockdownu, ale snažme se především aplikovat ta jiná opatření, která vláda včera přijala. No a když nebudou stačit, sáhněme i k tomuto. A za 3 týdny, pokud ta čísla neklesnou bez toho tvrdého lockdownu, nebude mít vláda tu situaci ještě těžší, znovu přijít před národ a říkat, tak to znovu zkusme, znovu 3 týdny, tentokrát i s průmyslem. Jde mi o to psychické nastavení společnosti. Já vám sice rozumím, ale taky se uvědomte, že ta restriktivní opatření nemají jenom plusovou stránku. A my teď musíme vážit mezi plusem a minusem. U toho průmyslu je to samozřejmě podlomení ekonomiky a to se projeví, až epidemie skončí a my s o to vyššími náklady budeme ekonomiku reparovat. Ale ano, opakuji znovu, dívejte se, jak se s oblibou říká, na světlo na konci tunelu. Opravdu to nejsou reflektory protijedoucí lokomotivy a věřme, optimisté říkají, že v červnu, já říkám, že v září epidemie skončí. Kéž byste měl pravdu. Tu analogii s vlakem na konci tunelu jsem četla od lidí a slyšela během toho včerejška a rána několikrát, protože
Včera vláda vyhlásila jakýsi lockdown, semi-lockdown, budeme se o tom ještě bavit, ale zároveň se sněmovna celý den hádala a na konci toho dne neschválila podporu pro lidi v karanténě a v izolaci. Je to chyba? Samozřejmě, že je to chyba. Já jsem proto, abychom se dívali na zdroje, které tady máme. Mluvil jsem před 2 dny s paní ministryní Schillerovou, která mě říkala, že na tyto různé podpory má peníze jenom na půl roku. No a já bych si samozřejmě nepřál, a vy taky ne, státní bankrot. A tak hrozné to nikdy nebude. Ale víte, co bych doporučoval? A tady sdílím podobný názor s panem ministrem Havlíčkem. Je alokováno 500 miliard korun, to nejsou žádné drobné, 500 miliard korun na státní garance pro dlouhodobé zvýhodněné úvěry. A až budeme reparovat tu ekonomiku, tak nám nepomůžou žádné krátkodobé a nevratné dotace. Pomůže dlouhodobý úvěr, například na 7 nebo více let, se zvýhodněnou úrokovou sazbou, s odloženou dobou splatnosti a se splátkami, které budou tak nízké a tak dlouhodobé, že každý schopný podnikatel je bude moci splatit. To je podle mého názoru po ukončení epidemie cesta, kterou bychom se měli ubírat. To cesta se mimochodem jmenuje COVID-3 a proti tomu vyplácet nejrůznější podpory je jenom krátkodobé řešení. Já ho samozřejmě nezavrhuji, ale uvědomte si, že tady potřebujeme dlouhodobé řešení, protože i ten průmysl, nehledě na služby, se bude reparovat dlouhodobě a iluze, že za rok bude všechno v pořádku, je bohužel jenom iluze. Nicméně ty peníze pro lidi v karanténě, v izolaci, ta takzvaná izolačka, jak tomu říkala paní ministryně Maláčová, měla motivovat lidi, aby spolupracovali s tím systémem, aby nechodili nakažení do práce. Zajímá mě váš pohled na to, když v jeden den vláda ohlásí přísné restrikce a zároveň sněmovna řekne, že lidem nedá 370 korun k nemocenské. No tak já jsem nad tím rovněž, jak jste slyšela ode mě, vyjádřil podiv. Ale na druhé straně si uvědomte, že my bychom měli důvěřovat lidem, důvěřovat, že se i teď budou chovat disciplinovaně, když se blíží ten konec, o kterém neustále mluvím. Sakroegoismo ostatně znamená, že ti lidé to budou dělat ve svém vlastním zájmu. A vláda k hlídání, dodržování těch restrikcí povolává i 5 000 vojáků. Vy jste, pane prezidente, vrchním velitelem ozbrojených sil. Jaký by podle vás měli mít vojáci přístup k nám, lidem, kteří zůstaneme zavření v okresech? Liberální, jak chápající nebo přísný? No, já odpovím okrajem, oklikou, ale bude to analogie. Nedávno jsem mluvil s panem policejním prezidentem a žádal jsem ho o maximálně tvrdé sankce, tedy pokuty, pro každého, ať je to podnik nebo fyzická osoba, kdo porušuje zákonná opatření. Takže odpověď na vaši otázku zní, a to neříkám, protože jsem vrchní velitel, ať jsou ti vojáci přísní. A chtěl bych jim velice a velice poděkovat i za nasazení, které měli už teď. Nicméně Češi a naše historická zkušenost, nemůže to mít spíš opačný efekt, že zavření v okresech, hlídání policisty, vojáky, ty lidi naštve? Když, to už říkám po páté, máte časovou lhůtu, kdy to zavření bude, tak si myslím, že to lidi zase tak moc nenaštve.
A na druhé straně je to kontrola korunou, jak se kdysi říkávalo ještě za komunistů. To znamená, když vám někdo vysolí pořádnou pokutu, tak si to podruhé rozmyslíte. Řeknete mi, jak ten lockdown v okresech budete dodržovat vy, pane prezidente, vaše rodina? Přemýšlel jste o tom? No tak já to mám velmi jednoduché. Já se po dobu epidemie vlastně pohybuji mezi dvěma místy. To znamená zde v Lánech a na Hradě. Zhruba půl na půl. Pracuji sice v obou těchto kancelářích, ale tady je to trochu klidnější. Podeďby ne. No, na Hradě má každý pracovník jednak negativní test a jednak respirátor. Tady v Lánech jsou také testováni a pokud jde o mě, mám dvojí očkování. Vaše dcera budete se třeba navštěvovat, nebo přemýšlel jste o tom? Moje dcera i moje žena mě samozřejmě navštěvují a doufám, že rodina zůstane pohromady i v této těžké situaci. Máte pochopení pro rodiny, které tak nemohou zůstat? Které jsou roztroušeny po celé republice a vláda jim teď zakázala se navštěvovat de facto tímto nařízením? Nebo to velmi zkomplikovala? Nechci být cynikem a říkat, že jsou lidé, s nimiž se navštěvovat nechci a že vládní zákaz mě to spíše usnadní. Ale to byla možná hloupá a okrajová poznámka. Po šesté, paní moderátorko, říkám, je něco úplně jiného, když víte, že situace je bezvýchodná, nebo že bude pokračovat několik let, a nebo že vám prezident republiky říká, vydržte maximálně 6 měsíců, a to nikoli proto, že si to myslí, ale proto, že je zde konečně účinná zbraň, která se jmenuje vakcína. Rád vám to řeknu i po 7, kdybyste si to přála. Nemusíte, ale dobře, pojďme k vakcinaci. No. 406 tisíc lidí má první dávku, druhou dávku 237 tisíc lidí. Jsme na 22. místě ze 27 zemí Evropské unie. Vy jste spokojený s tou rychlostí, s tím tempem a se způsobem té vakcinace? Já si myslím, že teď je, pokud jsem správně informován, proočkováno asi 6% dospělé populace. Z toho také vycházím, z toho tempa, když mluvím spíše o září, než třeba o červnu. Samozřejmě všechno se dá zrychlit, ale mě teď spíš vadí, že nikoli naší vinou vakcíny je nedostatek. Víte, že některé firmy až o 50% snížily původně dohodnuté dodávky. No, na to se musí reagovat. Tak já jsem po dohodě s panem premiérem napsal prezidentu Putinovi s žádostí o dodávku Sputniku. Pokud jsem správně informován, tak této žádosti bude vyhověno, ale budeme samozřejmě potřebovat tu certifikaci, o které jsem mluvil. Už dnes dupe ve frontě 30 zemí s žádostí o Sputniku a něco podobného je to i s čínskou vakcinou Sinopharm. No, budou-li nás různí koudelkové varovat před ruskou nebo čínskou vakcinou, tak je dobré jim říci, že vakcina nemá žádnou ideologii. Říkáte, že chcete počkat na certifikaci. Certifikaci koho? EMI, té Evropské lékové agentury, nebo SÚKLu? Mně by úplně stačila certifikace SÚKLu. SÚKL, tedy Státní úřad pro kontrolu léčiv, by neměl být líný a měl by takovou certifikaci podobně, jako to udělalo Maďarsko, provést. Vy jste zmínil, že jste po dohodě s premiérem volal panu prezidentovi Putinovi. Nevolal, ale psal. Promiňte, takže vás o to požádal premiér Babiš, nebo? Tak dohodli jsme se.
Dohodli jsme se, že to tak uděláme. Já mám poměrně dobré vztahy s prezidentem Putinem, koneckonců i s čínským prezidentem. A i když mě zase nějaký blbeček bude obvinovat z toho, že jsem ruský nebo čínský agent, myslím si, že tím pomůžu své zemi. Co vám přesně pan prezident Putin slíbil? No tu dodávku, jak jsem vám před chvilečkou řekl. Jestli může být konkrétní, kdyby ta dodávka mohla dorazit, nebo jakým způsobem by se to mohlo odehrát? Tak z informace z ruského velvyslanectví vyplývá, že by mohla dorazit v nejbližší době. A kolik těch vakcín? To nevím, ale vzhledem k ruským rozměrům to bude asi poněkud méně, poněkud více, opravují se, než třeba nám dodal Izrael, kde jsem rovněž žádal prezidenta Rivlina, aby nám pomohl s vakcinací české populace. Vy máte ve Sputnik důvěru? Nechal byste se naočkovat Sputnikem? Teoreticky vím, že máte 2 dávky jiné vakcíny. No, tak mám ten Pfizer, ale klidně bych se nechal, teď už to není nutné naočkovat, protože Sputnik má stejně jako Pfizer 92% účinnost. Daleko horší je to třeba AstraZeneca, kde jsou pochybnosti o její účinnosti obecně a účinnosti vůči starší populaci zvláště. Takže, jak vidíte, vakcíny jsou různé, ale Sputnik a Pfizer jsou bezpečné vakcíny. Někteří vědci, například profesor Grubhofer z Akademie věd, říká, že nemá důvěru v ruský výrobní proces v těch farmaceutických závodech. Profesor Konvalinka zase nemá důvěru v ruské regulační orgány. Vy v toto všechno důvěru máte? Tak, jak víte, já si vážím profesora Primuly, což při vší úctě k lidem, které jste jmenovala, je asi náš nejlepší epidemiolog a ten Sputnik naprosto jasně doporučuje. Na druhou stranu, když jsem s ním naposled mluvila s panem profesorem Primulou, říkal, že by on počkal na to vyjádření Evropské lékové agentury. Já taky samozřejmě, ale teď si představte, že vakcína nebude, my zastavíme očkování a vzhledem k tomu, že je to do jisté míry byrokratická organizace, tahle Evropská agentura pořád ještě nedal souhlas, a nebo proč ne, nedal negativní stanovisko. To znamená, v takovém případě rozhodujete o životech a zdraví lidí a musíte dát přednost této variantě, předtím nedělat nic. Ve světle těchto informací, které říkáte, jak se díváte na to, že ve skladech krajů nebo v tom centrálním skladu ležely vakcíny, praktici si je po Praze rozvážejí díky dodávkové službě, díky její pomoci. Je to chyba? No samozřejmě, že je to chyba. Ona sice ta expirace těch vakcín je taková, že i v tom skladu budou potom zřejmě použitelné, ale ono totiž nezáleží jenom na těch vakcínách, ale pochopitelně také na personálu, který tu vakcinaci provádí. A možná, že ta brzda je právě tam. Když jste zmínil pana profesora Primulu, co pro vás bude dělat pan profesor? Já uvažuji o tom, že by byl můj neplacený poradce, protože jako odborník je vynikající. Jak správně říká pan premiér, tak jeho sociální inteligence, viz ten fotbal, není úplně vynikající. Zlobil jste se na něj? To víte, že jo. A na svého pana kancléře také? Vadilo vám to, že šli na fotbal? Panu kancléři jsem sebral 100% prémií, skritizoval jsem ho, on se omluvil, uznal chybu a tím to pro mě skončilo. Přesto chcete s panem profesorem Primulou spolupracovat i přes tento jeho exces a nedostatek? Já s ním budu spolupracovat, milá paní moderátorko, nikoli jako s navštěvníkem fotbalových utkání, i když mám Slavii rád, ale s nejlepším českým epidemiologem. A to je pro mě rozhodující. Po roce patříme v covidu mezi nejhorší na světě.
Zmiňovala jsem obrovské počty nakažených, mnoho lidí je vážně nemocných a mnoho lidí zemřelo a umírá. Čí je to zodpovědnost, pane prezidente? Já dostávám každý týden přehled šíření epidemie prakticky ve všech zemích světa, ve všech zemích Evropské unie a no tak všech zemí světa, většiny těch významnějších. A mohu vás ujistit, že prakticky v každé z těchto zemí je to jako na houpačce. Někdy to klesá, někdy to roste. Vezměte si Slovensko, vezměte si Polsko, ale samozřejmě desítky dalších jiných zemí. Takže z tohoto týden co týden dodávaného přehledu usuzuji, že buď prohlásím, že všechny vlády na světě jsou neschopné, což by anarchistům asi vyhovovalo, nebo maoistům, nebo podobným spolkům, a nebo si řeknu, že podobně jako na jaře jsme byli první, tak nezapomeňte, že tehdy neexistovala Brigita, že teď se ještě blíží nějaká jihoafrická mutace. Berme to tak, a už to myslím řekl jeden z významných lékařů, nikdo nemůže za tuto nemoc a třeba od naší opozice je poněkud trapné, když obvinuje vládu téměř, jako kdyby si vláda ten covid vymyslela. Nicméně řekl jste, že je to jako na houpačce, ale my jsme v těch horních patrech, kdy jsme nejhorší mezi počtem nakažených na 100 000 obyvatel, na 1 milion obyvatel v počtu obětí, v přepočtu. My jsme tam nahoře už hrozně dlouho. Co děláme špatně? Čí je to chyba? No a čí je to vina? No, ten citovaný lékař řekl, že je to vina nás všech, veřejnosti, opozice i vlády. Ale já bych to konkretizoval, protože vina nemá být anonymní. Podívejte se, kolikrát počínaje létem minulého roku se tady sáhlo k takzvanému rozvolňování. Chtěla to opozice, na to jsou důkazy, chtěl to i premiér. Chtěla to veřejnost a chtěl to i premiér. No, tak co? Tak v každém případě se to opakovalo několikrát, naposledy před Vánoci. To už bylo trochu menší rozvolňování, ale fakta ukazují, že po každém, doslova po každém rozvolňování vyletěla ta křivka infikovaných nahoru. A úměrně tomu i počet mrtvých. Takže závěr je jednoduchý. Nepodléhat ničímu tlaku, ať přichází odkudkoliv, a volit, ale to už říkám taky asi rok, volit co nejpříznější opatření. To menší rozvolňování před Vánocemi mělo za následek eskalaci epidemie a mnoho obětí. Nicméně byla spousta epidemiologů, vědců, kteří vládu varovali a říkali, nedělejte to, nerozvolňujte, lidé si půjdou nakoupit, děláte to populisticky. Byla to chyba vlády? No tak já bych především vás korigoval, neboť byli i epidemiologové, kteří naopak říkali opak. Tady se ukázalo, že mezi našimi odborníky není úplný soulad názoru. Toho jste si jistě taky všimla. A to už nemluvím o takových zrůdných pseudoodbornících, jako je paní Soňa Peková, která nám vykládala, že covid vychcípá v létě, a že je to jenom, a to bylo celá řada lidí, že je to jenom taková chřipečka. No ti lidi by měli zalézt do podzemí a už svoje pseudoodborné názory nikomu neříkat. Udělala vláda nějaké chyby za ten rok? Samozřejmě největší? Spoustu chyb, protože tady se ani nedalo chyby nedělat. No, nejsměšnější chyba, pokud si na to vzpomenete, bylo to kafe v Kalímku. No a taková trochu vážnější chyba,
která se naštěstí napravila, byly ty hodiny nákupů pro důchodce. Pamatujete si? Pamatuju. Jak čtete, pane prezidente, ta vyjádření lidí, kteří jednají s vládou, jednají s premiérem, ať jsou to opoziční politici, hejtmani, naposledy pan Středula, šéf odborové největší centrály, že ta jednání jsou velmi složitá a stěžují si na pana premiéra. Jak to čtete? No tak zaprvé jsou lidé, kteří jednají s panem premiérem a dosahují shody. Já bych velmi ocenil postoj našich hejtmanů bez ohledu na stranickou příslušnost, kteří se s premiérem rozumně dohodli. Na rozdíl od předsedů opozičních parlamentních stran. Já sám, abych taky něco dělal, kromě toho, co jsem už uvedl, jsem nabídl, a on to veřejně řekl, panu premiérovi, že jsem ochoten moderovat jeho diskuzi s předsedy opozičních stran, ale on se vydal jinou cestou a cestou, která se osvědčila, a to byla komunikace s hejtmany. A teď? Trvá ta vaše nabídka? Máte nutkání se do toho znovu vložit, když vidíte, co se určitě odehrává? Ne, ale pokud to bude nutné, tedy ano. Jak byste ohodnotil sám sebe za ten rok v roli prezidenta jako hlavu státu v takto těžké situaci? Byl jste dostatečně aktivní, spojující, podporující? Ale no tak, prosím vás, prezident pracuje neustále a řeší věci, které naštěstí nejsou mediálně zajímavé. Tady jsem několikrát veřejně vystoupil, absolvoval jsem na toto téma celou řadu konkrétních jednání, některá z nich byla i důvěrná, proč ne? No a myslím si, že se nemusím stydět za to, že jsem nutil lidi, aby nosili roušky, že jsem v těch veřejných vystoupeních nutil lidi, aby si nechali očkovat. No a teď i po našem dnešním rozhovoru budu nesmírně neoblíbený, protože lidem říkám, jsem pro zavření škol, je-li potřeba, tak i zavření některých podniků. Já například nechápu mysliveckou lobby, která si prosadila otevření podniků se zbraněmi, tak to se teď naštěstí konečně zrušilo. No, čili pravda je, že i když moje žena i moje dcera rozvážejí různé zdravotnické pomůcky, tak já tohle nedělám, už kvůli tomu, že mám bolavé nohy a pomalu si přesedám na vozejček. Když jste zmínil školy, nevyrůstá nám tady ztracená generace dětí, kde se prohlubují rozdíly ve vzdělávání, protože distanční výuka je nesmírně složitá a pro některé rodiny a lidi nemožná? Pane Bože, jestliže ty děti, ať už budou nebo nebudou mít distanční výuku, to nedoženou během 1-2 roku, tak by to nedohnali nikdy. Vy si vzpomenete na svoje, řekněme, pubertální mládí, kdy byly třeba uhelné prázdniny, to vy jste nezažila. Zažila, ale byly týden, 14 dní. 3 neděle, no ale... Já jsem zažila 2 týdny maximum. No, já jsem zažil 3 neděle, ale to opravdu není podstatné. No, já si myslím, že normální školák, když nemusí do školy, tak není tak uvědomělý jako Pavlík Morozov, aby říkal, Ježišmarja, to je mě strašně líto, já bych se tak rád učil. Ale plně uznávám, že to nemůže trvat příliš dlouho. Budu vám oponovat. Děti se těší do školy, chybí jim kontakty a chybí jim škola. A chybí jim vzdělávání na té denní úrovni, kde se potkávají s učitelem a nevidí své spolužáky a učitelku jenom v počítači. Tak v každém případě já jsem docela stoupencem toho e-learning, což je výborné třeba ve výuce jazyku, což je maturitní předmět. Dokonce bych někdy řekl, a teď budu cynik,
že dobře připravený počítačový program na tuto výuku, distanční výuku jazyku, je lepší než učitel, který, řečeno slovy klasika, je před vámi o jednu lekci. Jo, i takoví učitelé jsou, zejména ti přeučení, kteří dřív třeba učili ruštinu a teď se museli seznámit s angličtinou. Pojďme ještě k politice, k vládě. Mluví se o změnách ve vládě. Pane prezidente, máte o tom nějaké informace? Chystá se to? No tak vím, že na to byl dotázán pan premiér. Vím, že se pan premiér vyjádřil, že to nepřichází v úvahu v březnu. No a bude-li mi někdy citovaný návrh tohoto typu panem premiérem předložen, tak mu bez jakéhokoliv váhání rád vyhovím. Rád mu vyhovíte, že by pan ministr Blatný skončil jako ministr zdravotnictví a údajně by na jeho místo mohl nastoupit pan bývalý hejtman Běhounek? No tak slyšel jsem o tom, samozřejmě, že ano, ale toto je věc pana premiéra. Já už jsem jenom ten brankář v té bráně, co zachytával ten poslední míč, ale protože tady máme koaliční dohodu, tak dobře víte, že například pan Hamáček musí navrhnout něco panu premiérovi, pan premiér musí něco navrhnout mně a já jenom předem říkám jako prognostik, že pokud mě to navrhne, tak mu vyhovím. Líbil by se vám pan Běhounek jako ministr zdravotnictví a konec pana Petříčka komentujete jak možný konec na ministerstvu zahraničí? No tak já Jiřího Běhounka znám dlouhá léta. Byl to úspěšný hejtman, byl to úspěšný předseda asociace krajů, je to lékař, i když připouštím, že ortoped, ale je to velmi schopný krizový manažer. A pokud jde o Mílu Staška, tak ten je státní tajemník na ministerstvu zahraničí, pracuje v tomto oboru už téměř 30 let a nelze pochybovat o jeho schopnostech. Jak se vede pan ministr Blatný podle vás jako ministr zdravotnictví? Mně je ho líto. Já už jsem mu to říkal jsem při jeho jmenování, že přechází z parku do džungle a ta džungle ho sežrala. Bylo by sprosté se mu posmívat. Já vzhledem k některým jeho tiskovým konferencím na něm pozoruji syndrom vyhoření a být na jeho místě strašně těžké a náročné práce. A nezapomeňte, že on není epidemiolog, ale dětský lékař a dělá, myslím, tu hematologii, že dokonce hematofilii, nebo jak se to přesně jmenuje. No, takže soucit, poděkování za vykonanou práci, ale na druhé straně vidět k smrti vyčerpaného člověka je smutné a kdyby si odpočinul, možná, že by to bylo k dobrému. Jak se vede pan premiér? Jako krizový manažer, jako premiér země v takové situaci? Já jsem snad jediný, kdo ho hájí. No, přeháním, snad nejsem jediný, ale nejvýznamnější. Asi proto, že jsem sám byl premiér. Takže ty novinářské blbočky, kteří nikdy premiérem nebyli a doufám ani nebudou, nemohu hodnotit jako kritiky premiéra. Premiéra může kritizovat jenom jiný premiér a to jsem já. A vy ho nekritizujete? Já ho v podstatě nekritizuji. Samozřejmě, že jako každý člověk může dělat něco lépe. Už jsem tady mluvil o těch kalíškách na kafe nebo o těch hodinách pro důchodce, ale pane Bože, dovedete si představit sebevětšího génia, který někdy neudělá nějakou chybu?
Já vám dávám ten příklad. Dostal se pod tlak jednak od opozice, jednak od veřejnosti, což je samozřejmě důležité, s tím rozvolňováním. Ano, dneska s odstupem času si právem říkáme, že tomuto tlaku neměl podlehnout. Ale na druhé straně i on měl informace, ne od nějaké Soni Pekové, ale od skutečných odborníků, z nichž alespoň část mu naříkala například, že virus díky tomu, že nemá rád teplo, tak v létě zmizí. Teď zase někdo říká, že virus nemá rád zimu. Ale virus je otužilý, dokonce mutuje, jo, takže to, co část odborníků, kteří by teď nejradši byli, kdyby se na jejich slova zapomnělo, mu říkala, no tak on to vzal vážně a chyba nebyla, že věřil odborníkům, ale že věřil špatným odborníkům. Ale kdo z nás může v této situaci a priori poznat, který odborník je dobrý a který špatný? Pane premiéra, hájíte, pan Blatný by podle vás měl tedy skončit? Já jsem vám odpověděl, ale současně dodávám, že je to samozřejmě kompetence premiéra. Já jsem až ten brankář v tom finálním stadiu, ale znova opakuji, nebyl to špatný ministr, udělal kus práce. A teď mně připadá, že už je velmi a velmi unavený a ostatně jedna z jeho tiskových konferencí, ta nejméně povedená, dokonce vyzněla tak rezignačně. Viděla jste ji, nebo ne? Viděla. No, souhlasíte se mnou? Byla rezignační? Zněla hodně rezignovaně. No tak. Váš předchůdce, pane prezidente, pan Václav Klaus, má COVID-19. Mluvil jste s ním? Nebo jste v kontaktu? Zatím ne. Prý je v domácím ošetřování. Já mu samozřejmě přeju brzké uzdravení, nejsem sadista, ale dovoluji si připomenout svůj prognostický výrok asi před 3 týdny plus minus. Já jsem to říkal v interview pro deník Blesk. Václave, nech se očkovat, jinak riskuješ, že tě ve tvém věku covid dožene. Stalo se, ale znova opakuji, že věřím, že se uzdraví. Jak hodnotíte slova předsedy sociální demokracie pana Hamáčka, který mu také popřál brzké uzdravení panu Klausovi, ale náklady na péči bych mu s chutí naúčtoval? Konec citace. No, to přece není řešení. Mimochodem, když jsme tady mluvili o jisté mentální demenci, což se evidentně netýká Václava Klause, tak já jsem dokonce četl výrok ředitele jedné nemocnice a pokud mě paměť neklame, tak to bylo ve Slaném. A on říkal, že všichni, kdo jsou proti očkování, jsou debilové. Ne, opravuji se, blbci. Ne debilové, ale blbci. No, tak jak vidíte, já jsem slušně vychovaný člověk a takový výrok jsem nepoužil. Ale v každém případě ne, ta náhrada, ta pokuta 10 000 za to, že byl bez roušky, to ano, on, myslím, podal odpor, ale za lékařskou péči by se v sociálním státě platit nemělo. Pane prezidente, dovolím si nakonec osobní otázku. Vy se cítíte jak po zdravotní stránce? Nemáte ortézu, ale říkáte, že přesedáte na vozíček. No, přesedám na vozík spíše z pohodlnosti, jo, protože na některých dlouhých chodbách je to pohodlnější, než chodit. Pořídil jsem si dokonce včera i chodítko a zkoušel jsem ho. No, ale nejsem Thomas More, kterému bylo 100 let a který tím chodítkem vydělal britskému zdravotnictví asi 1 miliardu liber.
Takže abych to nezlehčoval, nohy mě bolí, na kratší vzdálenost se dokáží pohybovat a na delší vzdálenosti, například teď v Polsku, jsem rád, když mě pomůže ochranka. Pane prezidente, ať se vám daří a děkuji vám za rozhovor. A přejte mě, ať se mě ty nohy trochu spraví. Děkuji ještě jednou. A vám, milí diváci, děkuji, že jste se dívali. Za malou chvíli Partie pokračuje na Primě i CNN Prima News. Nabídneme vám interview s předsedou vlády Andrejem Babišem a potom rozhovor s předsedou Senátu. Budu se na vás těšit za malou chvíli.